Nacházíme se v Londýně, v Zobí ulici. Regina Popelová se právě probouzí ve své postýlce. Zbytěk, kde žije se svou zlou macechou a zlou sestrou. A zatracené sovy. Já to vrče! O 46 neúspěšných pokusech to sova Tomina i Rozárka zdali. Na scénu ovšem přichází někdo daleko mocnější. Poté, co se Jenny dozvěděla, že je čarodějka, koupila lístek a přišla na nádraží v Londýně, přesněji na nástupiště 9:15, kde nasedla na Dravenický Express, a rozjela se směr Bradavice. Což je vyrozval do Bradavic a po rozřezování se nacházíme ve velkém sále, kde má Brumbal svůj tradiční projev pro prváky. Ginny se jako náhodou usadila tehle pohledného mladíka prefekta nebelvické koleje, Harryho prince. I hned si padli do oka. Tak, po sáhodlouhém projevu ředitele Brumbála přichází první hodina a výuka zaklíná děl. Klasický nevil. Právě, Ginny. Po prvním úspěšně dostudovaném roce se bohužel nešťastná Ginny, nebohá Ginny, musí vrátit do Zobí ulice ke své matřeše a zlé sestře. Děkujeme.
nosu. Mocný a nebezpečný troll. Pozor. Petr Fikus Totálus. Ne. Skolila jsem trola. Tak teda vtáhni. I přes to tam nešťastnou událost. V životě. Je přesto šťastná, protože se vrací na druhý rok výuky v mocné škole Čar a kouzel v Bradavicích. Nyní se nacházíme v koleji nebo víru, kde Ginny právě spí ve své posteli. Ovšem neví, že ji čeká vzácná návštěva. Že pod vlivem z bonusujícího nápoje zbalíš nejhezčího kluka na škole. Nyní se nacházíme na vánočním bále, tradičním pořádaným brumbálem, který zde přednesl jeden ze svých slavných projevů. Ginny, již pod vlivem z bonusovacího lektvaru, si opět sedá vedle Harryho prince a doufá, že se jí podaří ho zbalit. Ahoj. Ahoj. Máš? Terko? Můžu si tvrdit. Náhle si však Ginny uvědomí, že je skoro 12. a její lektvar přestává účinkovat. Kam ježíš? Harry zakopl. Jaká? Všichni holky sem. Za sebe. Holky. Máš? Zůstav. No.